Vítejte na pinkstar.cz u další růžovoučky ložničky. Já jsem Lukáš, tohle je Regina. Čus. Ahoj. A jdeme na vaše dotazy, které nám můžete pořád posílat na l.raymond@seznam.cz. Každý týden nám odpovíme na ty vaše nejzásadnější. Hele, tady mám Regi první dotaz. Ahoj. A je to. Ahoj Luky a Regi, tady Rady 18 let. Mám pro vás dotaz, jak se mám připravit na první sex s klukem, co byste mi doporučili, co bych měl udělat, aby to bylo perfektní. Na internetu jsou samé blbosti, tak vás prosím o radu. Děkuji předem za odpověď. No tak, co bys poradila ty? Já asi budu opakovat to, co je na internetu, ale navoďte tu správnou atmosféru, dál poříďte si ochranu a samozřejmě nějaký uvolňováky a nechte to plynout. Jakou třeba tu dobrou atmosféru bys nám udělat ty? Já jako bych navodila atmosféru. Poslala vás svoji fotku, kterou bys tím stavila. Já nevím, já jelikož nejsem chlap, tak nemůžu poradit tomu, já jsem měla první sex, ale to bylo tak, že jsme si koupili lahet vína, pak jsme se opili, no a ono to nějak tak vyplynulo. No, to je taky, to by taky asi doporučoval, že ten alkohol pomáhá na tu počáteční nervozitu, a ti říkal, nebuď vůbec ničeho nervózní, první sex měl každý z nás a z 90% co vím od lidí, tak to vždycky bylo hrozný, nebo něco prostě takový nezapomenutelnýho. Že vůbec toho neměj stres. Pak bych taky doporučil samozřejmě vykoupat, ať nezmrdíš potem. Tak. To je základ. Deodorant. Poholit, no ale to až ať jako bude moc, protože oni se třeba líbáš po těle, tak to často má nějaký problém. Že se někdo hrozně vykoupe, to už jsem stalo už tolikrát vykoupe. A pak prostě jsem z něho slízával úplně ten fáčko nebo takový. To jsou nejhorší, ale. Pak ještě co bych teda doporučil, oholit, trošku zastřihnout a hlavně nebejt fakt nervózní, protože po prvý, pak už to bude po druhý, po třetí a pak se to podá. A to stejně budou nervózní, chápeš? Tak když se jim nepostaví, tak se jim nepostaví, postaví se jim po druhý. Hele, jaký byl tvůj první sex jako holka? Jako holka? No. Ježiš, to byl Černo, myslím. A ten byl dobrý. No, jak to probíhalo, jak jsi se zbalili takhle velikosti? No, my jsme se zbalili přes nějakou takovou tu aplikaci, krásnou. Grindr. No, asi tak nějak. Bylo to v Londýně a no, byl dobrý, no. A tvůj první sex jako kluk? Je, to bylo kdysi dávno ještě na hotelovce. Mm-hmm. To byl spolužák z ročníku. Když to vezme, ty jsi to měla dva, ty jsi měla dvakrát první sex, nebo ano. Počítáš ty vlastně teďka jakoby svůj první sex, kdy od toho jsi bylo ještě na té hotelovce nebo s tím Černochem? Co byl pro tebe první sex? No, pro mě první sex vůbec byl takovej na té hotelovce. Ale vzhledem k tomu, že už žiju pár let jako žena a začínám s tou přeměnou, tak musím samozřejmě brát potaz i tohle. A co tam máš teda dnes? No já tady mám, já mám takový útržky krásný, protože je před Vánocema a já si všechno píšu. Ale mám tady dotaz, kamarádky poradily mé přítelkyni, aby se se mnou nemilovala tak často. Ona je poslouchá. A náš sexuální život se smrskl na, jen pouze na orální sex. Co mám dělat? Honza. Tak, no ale... Je to Michal z Opavy, zdravím tě. Takže zdravím Honzu. No já nevím, tyjo, co bych poradil. Já nevím, proč dává na kamarádka, to absolutně nechápu, proč jí holky kecají do toho. Já úplně jako nestačím. Ale znáš když... to, to je babský, prostě jedeš na kafe s babama a kecáš. No tak jako má snad vlastně kluvě. No co bys teda poradila ty? Já bych určitě řekl, ať prostě... Seřval bych jí, já bych se stěžoval. Určitě mi to taky, vadilo, taky záleží na tom, v jaký věkový hranici jsou, že jo? Jestli už jsou tak vyspělí, nebo že prostě, a nebo jestli ten týpek třeba co nemá, nemá nikoho jiného. Víš, co bys poradila? Já co bych poradila, já bych to asi tomu nechala ze začátku volný průběh a snažila bych se zjistit, jestli ten týpek je v tom vztahu šťastný. No ale co bys poradila, že takhle se nechává nakecat od kamarádek nebo kamarádů? Co má dělat, ale tak počkat? Co bych Michalovi poradila nejvíc? Vlastně kámošky nemají co kecat do vašeho sexuálního života. To je vaše věc. Vlastně takhle nech se kecat jak do života sexuálního, tak osobního. Já jsem taky měl několik věcí, že Hondovi někdo kecal do toho, co se mnou. Mě kecali, takže určitě se nenechte kecat, buďte mezi sebou. Pak tady mám taky od Tomáše z Prahy dotaz. Můj přítel po mně neustále chce trojku, ale já na to nejsem ještě připravený. Poraďte mi, co mám dělat. No,
ty? Já bych do toho šla, já jsem pro všechno. No ale když ten kluk chudák nechce, co mu máš poradit? To je, já bych do toho nezajímá, šla. To je sexuální toho, ale ty máš radit lidem a ne se přiznávat. Ale Tome, pokud na to nejsi připravený, tak to prostě neřeš. Nech to bej a ono se to jednou vydrbí. Tak nebo pokud to nechceš, tak to samozřejmě nechceš zase, jak jsem říkal, nechci do toho mluvit, pokud něco nechceš, tak to nedělej, tečka, buď se rozejdete. A nebo navrhni taky něco tomu přítelovi, co mu nebude zrovna příjemný a co víš, že mu bude vadit. Ano, třeba sex s holkou. S tebou. To bude očividný. Ano. Pak tady máme další dotaz, hele. Milan Český, B, asi Budějovice. Nedávno po mně moje přítelkyně chtěla anal. A já jsem jí ho nedopřál, protože by to přijde nechutný. No a o pár dní později jsem našel doma, když jsem se vrátil z práce, na povlečení hnědej flek. Co se o to má myslet? Myslím si, že mě kvůli tomu podvádí čokoláda. Čokoláda to určitě není. Tak já myslím, že určitě tě asi nepodvádí, pokud nejde na prostěradle flíček, možná z toho týden, když se to prostě bude vytřeba, to se stane. A nebo se prostě prdla. Já nebudu říkat, jestli se mi to někdy stalo, ale oficiálně, ale taky se si člověk prostě třeba někdy prdne a prostě jako něco z toho... No, něco tam bylo takže... Já jsem toho samýho názoru. V tomhle směru, ano, a pokud ji nechceš dopřát a dální sex, tak já myslím, že by i to úplně, abych bej to volat, to dopřil, protože vlastně, když už to strkáš do frndy, kde x tisíc bacilů, tak už jí to rovnou může strčit, když to řeknu do prdele, protože tam je to úplně stejný. A co jsem slyšel od kluku, se jim hrozně líbí anální sex kvůli tomu, že je to uší. Uší a ty vagíny jsou vyvyklaný. Jakože už to proještění. Takže hele, fakt to zkus, hold si nasaď kondom, pak stejně ten kondom sundáš a všechno to, všechno dá nutela, tady ty věci zůstanou na tom a ty budeš mít čistýho, takže to by mi určitě doporučil, abys to zkusil, tak uvidíš. Ta přítelkyně bude psát, můj přítel chce neustále anální sex, já už ho nechci. Aha, přesně. Tak. Ale pak se nás tady čtenářka Verča ptá, jak bereme lesbičky, že prej tady mluvíme moc o gejích, bisexuálech, transexuálech, heterácích a jak ty vidíš lesbičky, máš to na kamarádky nebo nemáš moc ráda? No, já kamarádky moc mezi lesbičkama nemám, abych pravdu řekla, ale každou lesbičku, co jsem nějak tak poznala, a ta poslední byla v Londýně, když jsem tam byla teďka nakupovat, tak to jsou úžasný ženský. Hele, Jirika napadla otázka, můžou být transsexuálky, no když teďka budeš jako ženská, může se třeba jako s vás stát lesbička? Může. Fakt? Je to třeba, já nevím, třeba nějakou ten kluk no? Nebo ta holka, co se cítí tím opačným pohlavím a nechá se předělat, tak stejně třeba potom buď inklinuje k chlapům, nebo inklinuje k holkám. A ty znáš konkrétně nějaký případ takhle lesbičky? Neznám přímo případ transexuála, který by byl třeba přeoperovaný na holku, ale byl by, jak to mám říct, nebo holka, která to má vevnitř ještě, ale je transexuálka. Chápeš, co myslím? Ne, kdybys mohla psát scénáře do videa ulice, to je zamotaný. Takže ne, prostě klas a můžou, ano. Tak, abychom toho začali, můžou. No a můj názor na lesbičky, teda já mezi nimi mám nějaký kamarádky, nemám rád takový ty moc blondětý, taká postřižený, taky ty machny, protože jsou hodně agresivní, ale jinak většinou znám i holky, které prostě jsou krásné, jak modelky a nevypadají jako lesby. Takže jako, mě nikdo nevadí, hodně očividně nějak nasere. A pak teď mám ještě poslední dotaz na tebe. A to je, hele, jestli máš ráda, když je kluk vyholený, nebo takový chlupatější, jak na těle, tak i tam dole. Já jsem spíš na takový ty vyholenější. A kdyby třeba úplně nádherný frajer tě zbavil, prostě úplně a prostě nejenom bys sundal a byl by chlupatý, jak... Ne, nešla bych do toho. Fakt ne? Ne. Kecej. Ne, fakt ne. To já... Mě to radí. Já teda se taky přiznám, že jsem měl nějaký to a prostě hezký kluk a jenom prostě takový komáč a říkám, ježišmarja. To je, tak úplně, je to nepříjemný a... Samozřejmě se to jako vyspadal, tak jsem mohl jako nechtěl chvíbet. No, tak to bylo všechno, každopádně nám posílejte zase dotazy na e-mail l.raymond@seznam.cz. Budeme rádi, uvidíme se zase příští středu tady na pengstar.cz. No a to už budou vlastně Vánoce. To budou Vánoce, no to bych letěla pít cukrový. Tak to nás dostane hezký dárek, tak si mějte hezký, peace a...